Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Aha. Kamo, můžete mě říct, proč mě může spadnout z česty? Klingre jenom. Tak to dneska nedojde, okej. Okay. Takže budeš tady ty, jo, skrima. Aha. What? Tak sejvnul. Dnes je zase The Dead by Daylight. Můžeme mluvit až hodně. Až k večeru zase. A na kebráško. Tu. Ty jsi večer streamoval? Na. Čo bere? Ok, srdčně slyšet. Nenadávej, bračko, dejte mu 10 minut, snad se zpamatuje. Čo má ty? Haló? Díky, díky. Uvidím, budu family friendly, ale třeba prostě nebudu až moc, až tak moc. Tohle je actually got combo, to co mám teďka. Ale potřebuju miníčko. To škoda, no. Skopáte v mízi fón. To je ještě škoda, no. To bylo pak free as fuck. Č
Včera jsem dostal ban, Braško, jen tak si bana jsem dostal. Holy shit, to bylo close. Tenhle typek by se odpálil ledit každou chvilkou. Au! Musím se zeptat, jak jsem ho nahitl. Čau všichni, co jste přišli, zdravím. Jako oni se vůbec nezabijou. Takže legit 30 kilovka je possible. Ale bohužel nemůžu najít. Let's go. Jdeš do asi, ne? Ok, full squad. Tohle bude hard. Jeden down. Jsme měli. What the fuck, ty kámoši jako se na něho vysrali. A někde jsem někoho knockl. Na 300 metrů? Prosím? Někoho jsem knockl na 230 metrů? Taky se přidám, díky Maxíčku, stál se sponzorem streamu. Taky se přidám. Díky moc za tvoje byty, bráško. Díky. Tam mě jako hitla, a? Jsem myslel, že to mě nehitne, ha? Sakra, jsem nahit tím lukem, kámo. Ten luk je docela OP, no. OK, quick bullet. Tak je pro mě lepší takhle raketomé, prostě, když naběhnu mezi tři lidi třeba. On jsem nechtěl, nevadí. Okay, tady je strašný zmatek. Když dáš 20 centů, dám 100 kč. Máš. No, tak když dáš 30. Dej tam permu. To je no, a i když dám za prvý bejtí a za druhý, a já i když dám ten, že jo, těch 30 kg, tak on může poslat donate. Takže až poslat donate, tak dostane unban.
Ok, potřebuji zabít ty hlava. Ok, nice. Já to odhýlnu. Kamo, kdo je nejlepší public hráč? Kdo?